Ahoj přátelé, příznivci lodní dopravy na Orlíku. Tak, vidíte to nádherné počasí, je to nádhera, dole svatá Anča, připravená, ta bude jezdit už od středy okružní plavby pod hradem Zvíkov s obědem, respektive s možností oběda, to znamená na loď můžou přijít i ti, kteří si oběd dát nedají a jenom prostě se povezou na Anče, bude se jezdit ke svaté Aně, za Štědronín a ta delší plavba s možností oběda je až na říčky, to znamená Soutok, Skalice, Lomnice a Otavy. Jinak bude jezdit už také pravidelná linka mezi Orlíkem a Zvíkovem a okružní plavby pod zámkem Orlík budou kratší na 35 minut, protože naše zkušenost je taková, že je tady hodně dětí hlavně a pro ně je ta délka té plavby akorát. Tam můžete počítat s lodičkou, která se jmenuje Karína. Svatá Anna i Karína mají sluneční horní paluby, takže při tak hezkém počasí, jako je teď, je to nádherný zážitek. Tak se na vás těšíme. Nezapomeňte také navštívit naše bistro v přístavu u zámku Orlík, kde si určitě něco dobrýho taky vyberete. A já vám přeju, abyste se měli dobře, mějte se pěkně a těšíme se na vás. Ahoj.